Ahoj Tome. Ahoj Tomášku. Pospěš si, Tomášku. Tome, dokázal bys vytáhnout Jerryho člun ven z jezera? Ale počkat. Kde je Tomášek? Jerryho problém vyřešíme později, ale teď raději zavolejme autohlídku. Snad bude Tomášek nedaleko. Kluci, máme pohotovost. Malý Tomášek se nám ztratil u jezera. Můžete pomoct? Pospěšte si, kluci. Přesně tak. Tom nemůže Tomáška nikde najít. Máš pravdu, Franku. Žádný strach. Tomášek si z nás možná dělá jen legraci. Ale raději ho pojďme hledat. Kde pak by Tomášek mohl být? Pod piknikovým stolem? Možná si jel hrát k řece. Hej, tohle je přece Jerryho člun. Přesně tak, Tom ho potom vytáhne. Malý Tomášek si ale přece hrál s balónem, ne s vodní pistolí. Mete, Franku, pozor! Tak to bychom měli vyřešené. Co pak je to, Mete? Myslíš, že je to Tomáškův klíč? Možná je Tomášek tady, na hřišti. Podívejte, tady je. No tak, Tomášku, proč pak si odjel od jezera? Že to bylo důležité. Autíčka potřebovala dalšího hráče fotbalu a tak si jel s nimi. A proč si to neřekl tatínkovi? To není moc hezké takhle zmizet. Jerry, to ty? Zapomněli si říct Tomovi, že Tomášek jede na hřiště? Tak to jo. Dobrá práce, autohlídko. Případ vyřešen. U
užijte si to autíčka. A na viděnou zase příště. Autohlídka. Ahoj, Hektore. Co pak máš dneska v plánu? Dáváš pozor, aby městem neprojížděla auta moc rychle? No tak hodně štěstí. Je, dávej pozor na ten balón. Tomášek se chce ujistit, že jsi v pořádku. Že jsi tam uvíznul. Ale ne. Co s tím uděláme? Autíčka navrhují, že zavoláme autohlídku. Dobrý nápad. Honem, autíčka. Kluci, Hektor potřebuje vaši pomoc. Dostal trefu balónem. Můžete se na něj přijít podívat? Výborně. Tak, jdeme na to. A tady jsou. Jak dostaneme Hektora dolů? Že použijete lupu? OK. Už vidíš, v čem je problém, Mete? Vidíš? Že se Hektor zamotal do větví stromu? Ajeje, no a co s tím provedeme? Napadá tě něco, Franku? No a co? Že bys to vyřešil proudem vody? To je ale dobrý nápad. Skvělá práce, Franku. Děkujeme, Mete. Co pak se děje, autíčka? Že váš balón je ještě pořád na stromě? Kluci, pomůžete? A buďte už tentokrát opatrná, autíčka. Skvělá práce, autohlídko. Uvidíme se zase příště.
Autohlídka. Ahoj děti, bavíte se dneska dobře? Co pak to asi je? To je strašidlo! Utíkejte, děti, rychle! Tady je telefon, abychom mohli rychle zavolat autohlídku. A tady už přijíždí malá autíčka. Pojďme zavolat autohlídku, děti. Jenom oni nás dokážou zachránit. Mete, Franku, Hektore, město aut vás okamžitě potřebuje. Na hřišti pro děti se objevilo strašidlo. Že je to vtip? To v žádném případě, neděláme si legraci. Oni tam opravdu viděli strašidlo. Teda kamarádi, tady je tma jako v pytli. Ale ne, to je to strašidlo. Máš pravdu, Mete. Není potřeba panikařit, prostě ho musíme zastavit. To je perfektní plán, Mete. Takže Hektore, musíš vzlétnout a zkontrolovat zhora celé město aut. Abychom zjistili, kde se to strašidlo skrývá. Až ho uvidíš, dej signál Metovi a Frankovi a ti už ti pomůžou. Franku, až Hektor najde to strašidlo, musíš se mu rychle dostat do pat a začít ho honit. Pak vás Met předjede a zablokuje strašidlu na konci cesty výjezd. Tak, připravit a jedem! Tady je, Hektore. Haló,
Halo, Mete a Franku, Hektor už našel to strašidlo. Teď se za ní můžete pustit a chytit ho. Je, to není ale žádné strašidlo, to je přece Charlie. Mete, zastav. Není to strašidlo, je to náš Charlie. Charlie, brzdí a hned teďka. Ale samozřejmě, kamarádi, vždyť je přece Halloween. Charlie měl na sobě jenom kostým. OK, myslím, že je na čase užít si zbytek večera a vykoledovat nějaké sladkosti. Dobrou noc, kamarádi. Uvidíme se příště. Autohlídka. Jeje. Matt s Frankem mají dneska pěkně naspěch. Hej, kluci, děje se něco? Že je u Benovy farmy požár? To ne. Ahoj, Bene. Matt s Frankem říkají, že tu nedaleko hoří. Můžeš nám ukázat, kde, abychom ho mohli uhasit? Už víš, kde hoří, Franku? Vypadá to, že oheň se rozšířil až na Benovo pole a pokud ho rychle neuhasíme, spálí veškerou úrodu. Myslíš, že máš dost vody v nádrži, Franku? Mete, možná by ses měl vrátit zpátky do města aut a najít někoho, kdo Frankovi pomůže uhasit oheň. Podívejme se, tady je letadélko Penny a helikoptéra Hektor. Nevypadají, že toho mají moc na práci. Možná by mohli jet s námi a využít svoje trysky s vodou. A pomoct tak Frankovi. Díky, Penny, díky, Hektore. Uvidíme se v lese, až doplníte svoje nádrže vodou. Skvělý nápad, Mete. Pojedeme dál do města aut a podíváme se, jestli by nám mezi tím nemohl někdo pomoct. Tady je rypadlo Edgar. Možná jej můžeme taky poprosit o pomoc. Mohl by vykopat v lese příkop a zabránit tak, aby se požár rozšířil na Benovo pole. Edgare, máme problém s požárem, který se rychle šíří. Potřebujeme ti, abys vykopal příkop. Pojeď na pomoc. Ale ne. Vypadá to, že Frankovi došla voda, tak jak předpokládám. Neboj se, Franku, pomoc už je na cestě. Podívej, tady už je Matt a rypadlo Edgar.
Matt přivedl Edgara, aby nám pomohl vykopat příkop před lesem. Oheň se tak přestane šířit na Benovo pole. Díky, Edgare, jsi jednička. Jediné, co ještě potřebujeme zjistit, jestli dorazila i Penny s Hektorem a pokropili oheň ze zhora. Výborně, zvládli to. A konečně, oheň je uhašený. Dobrá práce, vy dva. Konec dobrý, všechno dobré. Penny s Hektorem dohasili zbytky ohně. A ty jsi, Edgare, odvedl skvělou práci, ochránili jsi Benovo pole. A když už je řeč o Benovi. Ben chce všem poděkovat a proto zasadí do lesa nějaké nové stromy. To je milé, Edgar ti chce pomoci vykopat díry. Tak jo, myslím, že dnešek nám ukázal, že s dobrými kamarády se dají zvládnout i ty nejtěžší situace. Skvělá práce všichni. Jste nejlepší.